tu chyběl a ty píšťaly jsou umístěné tady v té nástavbě. To byl zvuk varhan před rozšířením a ukážu teď zvuk rozšířeného nástroje o Principal 8. Mechanická hudba mě vždycky zajímala a vlastně od té varhanařiny k flašenetům, což jsou mechanické stroje nebo hrací strojky, je velice blízko. A varhanáři historicky také opravovali flašenety a někteří varhanáři dokonce flašenety i stavěli, protože to je řemeslo, které má nejblíž k těm flašenetům. Je tam hospodářství se vzduchem, jsou tam varhaní píšťaly nebo jazyčky, takže to celkem k sobě jde, tak vlastně flašenety sbírám a opravuji. Čekají 3 historické flétnové hodiny na restaurování v pořadí. Čeká několik hracích strojů a několik varhan, ale jedna taková ještě zajímavá věc je velký jarmareční flašenet, ten, který se vozil na podvozcích, na vozech, tak na to se celkem těším. Potřeboval bych, aby ten den měl víc než 24 hodin. Já jsem ryzí hradišťák, já jsem se přesně narodil na náměstí, takže já jsem jediný, dá se říct, tady z těch žijících hradišťáků, který je doopravdy hradišťák, víte. Ale otec byl mařaťák, takže tím jsem se dostal do Mařatic, protože jsem si dal manželku, která je Mařaťanka. Dobrý den, zdravím vás. Pojďte dál, pojďte dál. Dobrý den. Pojďte dál. Tak přinesl jsem vám ty výrobky, abyste se mohl podívat a mohl si vybrat, který se vám bude nejvíc líbit. Ty jsou velmi pěkné. Já bych si s dovolením vybral tento. Já jsem vždycky měl nějakou takovou touhu něco pěkného dělat. Když jsem se vrátil z vojny, tak jsem začal jezdit ke svému kamarádovi do Ratiškovic, to byl vynikající keramik. A tam se mi zalíbila ta jeho práce, tak jsem tam mu pomáhal. Tak jsem řekl, jak ty točíš keramiku, tak já budu točit dřevo. Já jsem dělal ze všech dřev, které existují. Dělal jsem z Afrikánů, z Aziatů, ale nejkrásnější dřeva stejně jsou u nás naše třešně, jasan, toto je třeba očkový jasan, to jsou tak vzácné dřeva, krásné. A trnku, ořech překrásný. Víte, já si zakládám na tom, že já, když něco vyrábím, tak už hledám, co bych v tom dřevě našel. Tak třeba tady jsem udělal takový průzkum toho, že to je hruška, podle mě. Toto je třeba hlava lecítí husy. Když už to vyrábím, tak se prostě dívám, co bych v tom všechno našel. Toto je třeba nějaký takový strom nebo něco, takže já už to dřevo prostě tak upravuju, aby dával nějakou krásu toho šfládru. Já jsem se vyučil strojním zámečníkem a tam jsem začal sportovat. No a od té doby se mnou táhl ten sport, takže v prvé řadě jsem chtěl být vždycky dobrý, tak jsem proto dělal všechno jako amatér, abych trénoval 2krát tolik, než dá se říct ty
vynikající, no, dá se říct, tenkrát profesionální sportovci. Jsem byl nejmladší člověk, který, co se týče sportu tady z Hradiště nebo z hradišťského okolí, který se dostal nejdál. Já jsem se ve 20 letech dostal až do Číny a ve Vietnamu jsou zapsaný zlatým písmem do knihy v Hanoji, že jsem byl jako první člověk ve Vietnamu, který učil Vietnamce skákat o tyči. Vymyslel jsem si třeba takový honácký bič, to je australský honácký bič, který jsem si nakreslil, ale na tom papíře to nevypadalo tak zase, že by to bylo strašně těžké, ale pak, když jsem to začal dělat, já jsem to schválně dělal z dubu, protože v dubu se velice těžce tady tyto intarzie dělají, protože dub se to štípe, víte, to není takový kompaktní materiál. A tady, když jsem viděl, že jsem si vymyslel takové nějaké jemné vzory, no tak to bylo utrpení, než jsem to všechno udělal, víte, takže toto je jenom jediný kousek, co tady jsem udělal a víc myslím, že už se ani do toho nepouštěl. Jsou věci, které třeba to jsou taky takové těžké věci, které, to je všechno ručně dělané, to není, že by se to jenom vyvrtalo, ale toto je všechno ručně vybroušené, to se ručně vybrousí, protože na to žádný takový stroj není. Takže já mám prostě radost z toho, že udělám něco, to, co nedělá každý. Toto jsou svícny, to jsem zase zkoušel dělat takové vyosené svícny. To je jako klikový řídel, to je 3x vyosené. A to samozřejmě jsem vyhledával krásné dřevo, aby to prostě mělo úroveň. Toto je udělaný nejkrásnější svícen, protože tento je udělaný úplně z takového kazového dřeva, je to z dubu. A jak jsou na dubech takové ty hrče, takové ty boláky, tak to je právě z toho jednoho boláku, to dřevo je tam tak napěchované, takže proto jsem vymyslel takový tvar, aby vynikl ten fládr toho dřeva. Je to těžké pro ty, kteří neví, jak se to dělá. Já jsem se s tím hrál 2 hodiny, nebo 2 hodiny a 3 dny jsem přemýšlel nad tím, jak nastavím si ty nože, aby jsem to udělal. Teď jsem si musel vyměřit přesně, kde budu dělat nějaké ty otvory. Tak tady mám 45 stupňů. A musím si zakreslit přesně, aby mě ten dekor vyšel tak, jak to potřebuji. Vylévání tím horkým cínem dělám už takových 30 let. A za tu dobu jsem se už naučil jako takové různé techniky, které jsem si vymyslel já. Takže pokud vím, tak se mě to teďka poslední dobou čím dál víc a víc daří. No, já si zakládám na tom, že já zásadně dělám co kus to originál, takže u mě neuvidíte 2 kusy stejného dřeva nebo stejného dekoru, že dělám pořád něco nového. Tady, když zachraňuji nějaké ty praskliny, které jsou ve dřevě, tak z toho dělám zase takový nějaký jináčí dekor, že to není takové vyryté všechno ručně. No, to je prostě co kus to originál. Pro mě je dřevo teplý materiál a velice rád se s ním mazlím tím, že ho hladím. A jsou věci, které já udělám, velmi jednoduché, ale ty bych neprodal za nic na světě. Já zásadně, když někde chci, tak chci vidět skanzeny, chci vidět jako ty staré věci. Taky jsou sběratel starých věcí. Když někde něco vidím na nějaké půdě nebo něco takové, tak hnedka se snažím, nebo na internetu se snažím to odkoupit. Prostě chci zachránit tu starou lidovou výrobu, která byla, protože když já vidím, že kolikrát jsou vyhozené takové krásné předměty, tak mě to líto, tak já jsem takový prostě sběratel, který to chce zachránit. A teď to máme připravené na vylívání. To jsem já, to je vyrobený můj tondobrnk, který jsem si nechal patentovat a já vám to ukážu, jak to vypadá. Protože se jmenuji
Antonín a mě každý říká Tondo, tak proto je to Tondo Brank. A můžu vám říct, že se na to dá zahrát všechno, protože jsem to dělal za pomocí Zuzany Lapčíkové. Mám z toho radost, že to prostě taková osoba, která tomu 100% rozumí, mě přitom pomáhala. Toto je jiná úprava, tlaková, toto je zase jinačí. A teďka právě připravuji 2 koncertní nástroje. To vám potom ukážu. Které budou mít takovou úroveň, co se týče dřeva. Na toto používám ořechové dřevo. Toto je 21 strun a toto bude 22 strun, čili to už bude hudební nástroj doopravdy takový, jaký má být. Všechno se musí dělat prostě opatrně tak, aby to všechno naprvé klaplo, abyste nemuseli předělávat nebo spravovat zase nové věci. Tak musím samozřejmě toto všechno obalit tak, aby, jelikož to budu odlévat tímto způsobem, že to budu lít tady, tak aby mě to tady neuteklo, tak to musím mít všechno tady dobře utěsněné, aby ten cín mě neprotekl pryč. Tak toto máme všechno celé připravené na odlívání. Co se to týče tady toho vylévání, tak pokud vím, tak zatím v republice to vylévám jako profesionálně sám. Tyto výrobky, co vidíte, tak to dělám sám. Tak a budu to držet. Tak. Teďka právě zaléváme tu interzii, kterou je tam mám udělanou. Ještě vždycky to musím trochu poklepat, no samozřejmě to trochu přeteče, ale musím to poklepat, aby ten cín pořádně zatekl do těch spár, které tam mám nadělané. Tak ono vždycky, když to vyliju, tak je vždycky největší překvapení a nejrychleji vždycky se snažím se o něm podívat, jestli mě to vyšlo dobře nebo ne. Takže se to dělá, dá se říct, takovou obavou, jestli budu to opravovat, anebo jestli to bude dobré. Ale zatím, jak to vidím, tak to zateklo všude tam, kde to mělo. Napadlo mě, když jsem dělal tu dřevěnou kraslici vylevanou tím horkým cínem, co jsem dělal do Guinnessové knihy, tak jsem to dělal na základě, že nějaké ženské z nějakého venkova udělali papírovou kraslici, tam asi tak přes 3 metry velikou. A samozřejmě za 2 dny, za 3 dny se to rozsypalo, ale byly jako zapsané v Guinnessové knize, že udělali nějakou největší kraslici. Tak jsem jako na ten trud z toho, že udělám kraslici, která tady bude na věky, a můžu vám říct, že v obou těch kraslicích je moje poslání, o kterém nikdo neví, co jsem tam dal a co jsem tam nechal. Až jestli někdy to se komu podaří rozdělat, tak teprve zjistit, co jsem tam zanechal pro další generace. Jelikož jsem byl sportovcem, nebo jsem ještě sportovec, tak jsem dělal k olympijským hrám v roku 2004 v Aténách štafetový kolík. A štafetový kolík jsem dělal protože moje zásada je, že vítězí vždycky ten, kdo donese ten štafetový kolík až do cíle. Samozřejmě tam nejsou všechny sporty, ale jsou tam převážně na části tam atletických sportů, protože jsem byl atlet. Tady jsem dělal, to jsem dělal já, to je skok o tyči. Víte? Tady jsou volejbalisti, tenisti, gymnasti, boxéři, střelci, šermíři, spěrači. A tady se samozřejmě jsou vítězové na stupni vítězů. Tady jsou střelci, veslaři, fotbalisti, volejbalisti. A tady v této dolní část jsem tam schválně nechal takovou bez laku a bez všeckého, kde jsem si nechal podepsat všechny olympioniky, které získali nějakou medaili. Mrzí mě to teda, že už to jsem dávno někomu nepředal, no ale to zatím si říkám, dokud ještě dýchám, tak to ještě si nechám pro sebe. A
Velice rád bych to někomu předal, aby někdo pokračoval v těch věcech, které jsem já vymyslel, aby pokračoval dál, aby tady toto řemeslo nějak nezůstalo v takovém zapomnění. Máme vnuka, který dělá vysokou školu, designerskou. Ten neustále jako na mě útočí, kde to začneme to učit, ale vždycky, když ho začnu učit, tak vždycky mám moc práce ve škole. Takže víte, doufám, že až skončí školu, takže se k tomu dá. Protože jsou věci, víte, které jsem si já vymyslel, že jsem toto naprosto zdokonalil takovým způsobem, který vím jenom, jak se to dělá. Tak je definitivně už udělaný tady tento dekor vydeštěný, výzka je vybraná, připravená tak, aby se teď jenom nalakovala a potom, aby se líbila zákazníkům.